Tak, dobrý den. Já vás tady vítám na své přednášce o manipulaci nebo manipulacích. Ráda bych se vám jenom zkrátce představila. Mé jméno je Daria Heřmanová. Přednáším poměrně pravidelně na festivalu. Poslední roky to bylo o Bachových esencích a tentokrát mi kolegyně z programu říkala, že Bachovek už bylo dost, takže bych mohla něco jiného. Chci se vám dopředu omluvit, já už jsem týden na antibiotikách, takže kdybych se rozkašlala, dneska mi dcera ráno říkala, když budeš kašlat, tak ne do mikrofonu, mami, tak doufám, že to zvládnu ustát a kdybyste mi v něčem úplně nerozuměli, tak se prosím ptejte hned. Já jsem poslední dobou vzhledem ke svému věku už úplně neudržím myšlenky delší dobu, proto tady mám spoustu papíru. Já jsem přemýšlela, že úplně netradičně začnu přednášku dotazem. Je tady někdo, kdo se nepotkal s manipulací? Není. To jsem si myslela, protože s manipulacemi se potkáváme všichni a stále. Některé manipulace se dají vzít účelově. Takhle, veškeré manipulace jsou účelové. Některé jsou pozitivní a teď se omlouvám své mamince za to, co řeknu, ale úplně úžasnými manipulátory jsou právě maminky. Celoživotně, když máme děti malé, tak je manipulujeme tím směrem, který si my myslíme, že jsou správné. A je pravda, že maminky vždycky vědí, jakým způsobem ty svoje děti nasměrovat tím správným směrem. Pod titulkem té přednášky bylo manipulace já s ostatními, ostatní se mnou, anebo sami se sebou. Všechny typy manipulací se vám dneska pokusím přiblížit, všichni je známe. I vlastně známe, jakým způsobem, nebo myslím si, že už dokážeme i poznat, když jsme manipulováni. Je tady někdo, komu bývá v manipulacích příjemně? Ne. Na druhou stranu z vlastní zkušenosti vím, že když si pár manipulacemi projdeme, tak už potom jsme schopní manipulátora odhalit, nebo když je nám ne úplně dobře, tak začneme přemýšlet, co se děje. Já se strašně omlouvám, já jsem dneska nějaká úplně abnormálně nervózní a strašně se mi klepou ruce. Takže kdybyste měli pocit, tak není mi zima, ale je to takový. Tak, manipulace jako taková je určitý druh nátlaku, který nás má k něčemu přimět, nebo my se snažíme někoho k něčemu dotlačit. A většinou je to proto, že jsme přesvědčeni, že ten náš názor, který se snažíme těm druhým podsunout, je ten správný. Co se týká manipulací obecně, je to o tom, že nenecháváme prostor těm druhým, anebo ti druzí ho nenechávají nám. Může se vám stát v tom extrémním případě, když jste zamotaní do té pavučinky manipulace už opravdu hodně, že si připadáte jak loutka na provázku. Když je s lidmi manipulováno opravdu hodně, tak oni ztrácí sami sebe a ve své podstatě v uvozovkách plní tu duši toho, tu vůli toho manipulátora. Proč se stáváme obětí manipulace? V prvním případě a v tom nejdůležitějším hraje roli náš strach. Když si sami nevěříme, máme pocit, že nejsme dost dobří a máme obavu, že některé věci prostě musí za nás rozhodnout někdo jiný, tak v tom případě jsme vlastně nejnáchylnější k tomu, aby s námi bylo manipulováno. Dalším typem lidí, kteří jsou obětí manipulace, jsou lidé, kteří chtějí mít klid. Tady bych si dovolila poznámku z druhé strany. Já jsem mluvila o tom, že rodiče umí manipulovat se svými dětmi, ale dáte mi určitě za pravdu, že naše děti to velmi dobře umí s námi. A je to i z toho důvodu, a hlavně teda malé děti to umí naprosto skvěle. Když nemají rodiče nastaveny hranice, tak děti způsobí nějakou neuvěřitelnou scénu,
a maminky a tatínkové zareagují tím, já prostě chci mít klid, tak si vem tablet, já ti koupím nějakou hračku nebo prostě mu dáte něco do ručičky. A v tom případě dítě zjišťuje, že i s námi, s dospělými, může nějakým způsobem manipulovat. Dalším skupinou lidí, kteří jsou náchylní k manipulaci, je skupina lidí, kteří procházejí velmi těžkým obdobím. Třeba ze ztráty někoho blízkého, nebo když se dostanou do neúplně psychicky vyrovnané situace, tak tam se taky může objevit manipulátor, který se v první řadě, nebo on se v první řadě staví tak, že jim chce pomoci, ale nakonec pomáhá vlastně sám sobě a ty ostatní lidi nenechává být v tom stavu, kterým by potřebovali. Obětí manipulace se můžu ale stát, aniž bych byl jednou z těch skupin, o kterých už jsem mluvila. A to je, že k tomu můžu přijít takzvaně jako slepý k houslím. Je to z toho důvodu, že když o něčem něco nevím a nechám se o něčem někým přesvědčovat, tak se mi může stát, že přestanu poslouchat svůj selský zdravý rozum a můžu být vtažen do, v tomhletom případě třeba do sekt nebo do nějakých velkých sdružení, kde prostě není úplně prostor pro můj vlastní osobní názor. A pokud se stanu loutkou v tom, že nebo když k tomu přijdu jak slepý k houslím, tak v okamžiku, kdy začnu mít pocit, že je něco špatně, tak už většinou bývá pozdě a jsem do té manipulace poměrně zamotaný. Teď jsme mluvili o obětech manipulace, ale kdo je teda ten manipulátor? Zmiňovali jsme rodiče, ale na omluvu všech rodičů já jako rodič musím konstatovat, že pokud jsem někdy se svými dvěmi dcerami manipulovala, tak to bylo v dobré víře, i když mě to asi úplně neomlouvá, ale to známe úplně všichni. Ale jsou mezi námi i lidé, kteří jsou manipulátoři jako opravdu ve své podstatě, protože je to, nechci říct úplně baví, ale oni si totiž z těch lidí berou energii, což je vlastně jako podstata a podtext toho, když je někdo manipulovaný, tak přichází o svůj vlastní prostor a energii. Manipulátor, který to dělá jakoby promyšleně a baví ho manipulovat s lidmi, většinou bývají lidé, kteří jsou přesvědčeni o své dokonalosti a vlastně nadřazenosti. Oni mají prostě pocit, že mají patent na rozum a všechno by mělo být podle nich a mělo by podle nich i fungovat. Může se to stát, možná to budete znát i z práce, manipulátorem se může stát člověk, který přijde k funkci. Většinou to třeba bývá náš kolega, který na pozici kolegy je skvělý kamarád a parťák a můžu se na něho spolehnout. A v okamžiku, kdy se z něho stane můj nadřízený a neustojí tu moc, kterou dostane vlivem té své funkce, tak to bývá manipulátor. A ještě využívá i toho, že vlastně má tu možnost a tu moc. Co si budeme povídat, známe to všichni, manipulace se může objevit i v partnerství, v partnerských vztazích. Teď se nechci dotknout pánů a na obranu pánů musím říct, že i ženy jsou velmi silné manipulátorky ve vztazích. A většinou dojde k prohloubení manipulace třeba po uzavření sňatku. Protože jedna nebo druhá strana má pocit, že tu druhou stranu má naprosto jistou a teď si s ní může pohrávat jak třeba s pingpongovým míčkem, když to přeženu. Podle mě největší problém, když se potkáte s manipulátorem a jste jim sám sobě. Znáte to asi všichni, já poslední dobou se s tím docela peru. Člověk může zmanipulovat sám sebe přehnaným očekáváním nebo nějakými neúplně relevantními názory a vlastně sám sebe donutím k tomu, nebo sama sebe donutím k tomu, že jsem o tom přesvědčená a nedělá mi to úplně dobře. Co se týká toho, když jste sami sobě manipulátorem, tak to bych řekla, že je úplně nejjednodušší na to přijít, protože když vám v něčem není úplně dobře a začnete přemýšlet,
tak pokud je člověk manipulátorem sám sobě, tak si dokáže pomoct. V tom lepším případě na to přijde a třeba přehodnotí ten svůj postoj sám k sobě. Většinou, ale k tomuhle tomu potřebujeme náhled nebo zrcadlo těch druhých. Když nám prostě někdo řekne, hele, zastav se, Heřmanová, děláš kraviny, tak si člověk začne přemýšlet, že je asi někde něco špatně. Když ale jsme manipulováni někým jiným, tak nám v tom taky dokáže pomoct okolí. Ale my v první řadě to můžeme poznat sami. Já nevím, jak to máte vy, ale já, když jsem někde, kde mi není úplně dobře, a teď, jestli to je energie toho místa nebo těch lidí, s vámi je mi dobře, jo, to není o tom, že bych teďko chtěla utíct, ale tak mi není dobře. Já to mám prostě přes to fyzické tělo, že začnu prostě pociťovat stažený, mám stažený žaludek, není mi dobře. A samozřejmě pak je dobré odlišit, jestli je to lidmi nebo jestli je to místem, ale může se stát, že toho manipulátora po čase jakoby vydetekujete v tom vašem okolí. Ten stažený žaludek je poměrně, aspoň pro mě, takový velký blikající červený světýlko, hele, něco se děje, měla by si přemýšlet. Jaké jsou destrukční prvky manipulace? Je jich celkem 5. Je to vina. Já si už vám nebudu pokládat otázku, protože jsem skoro 100% přesvědčená, že bych dostala odpověď jako na ty své dvě předtím. Určitě všichni znáte pocity viny. Jakmile se dostaneme do pocitu viny, tak přestane fungovat náš selský rozum a na to, aby jsme byli schopni sami se sebou nějakým způsobem pracovat a v tom okamžiku se dostáváme do vlivu i té manipulace. Stres. Se stresem asi nic neuděláme, protože stres patří v naší úspěchané době k naprosto standardní součástí našich životů, ale i ten je vlastně destrukcí, která nás může ničit. Pokud to přesáhne nějakou únosnou mez, tak pak je v tom problém a může se to odrazit jak na zdravotním, tak potom i na tom psychickém stavu. Určitě jste slyšeli, že když prožíváme strach, který je z úplně těch základních lidských potřeb a vlastností, tak to v nás evokuje dvě možnosti. Vlastně dneska už 3, to vymysleli psychologové. A my máme 3 možnosti, když začneme cítit strach. Je to buď útěk, nebo boj, anebo takzvané zamrznutí. Tohle to nám všechno pomáhá ve své podstatě přežít. Tyhle ty instinkty nám zbyly ještě z doby, kdy jsme neměli kolem sebe moderní technologie a kdy jsme opravdu vnímali sami sebe a přírodu. A záleží na každém z nás, jak to kdo má nastaveno. Někdo prostě utíká, někdo chce bojovat a někdo nedělá v tu chvilku nic, ale i to je prostě dobré to vědět, jak to máme. Čím se ještě můžu sám sebe zmanipulovat je, když budu přikládat něčemu opravdu velkou důležitost. Určitě to znáte, když vás bude čekat nějaká důležitá událost ve vašem životě, tak se k tomu upneme. Napneme všechny síly na to, aby to prostě vyšlo. Víme, že ne vždycky to vyjde tak, jak bychom chtěli. Někdy je to i dobře, že to nevíme, jako nevyjde tak, jak bychom chtěli. Ale i to nás může, nebo i ta nás může dovést k destrukci. Posledním z věcí destrukčních prvků je takzvaná empatie. Možná mi budete oponovat, že to tak není, ale velmi citliví lidé, a teď nemyslím jenom ti, kteří třeba vnímají energie, ale ti, kteří mají potřebu někomu pomáhat, tak v okamžiku, kdy začnou používat empatii, tak mají pocit, že se do toho člověka musí vcítit. Což je na jednu stranu fajn, ale na druhou stranu si musíme vždycky nechat i prostor sami pro sebe. V okamžiku, kdy se vcítíme do někoho tak, aby jsme pochopili jeho pocity, jeho trápení, jeho pohnutky k tomu, co to vede,
tak ztrácíme sami sebe. Nejenom, že to je teda obrovský jako propad naší energie, ale hlavně ztrácíme identitu. Já už přes 20 let mám praxi, co se týká energií, a musím se dneska teda pochválit. Mně se poprvé loni povedlo říct opravdu ne, protože mi přišla do kanceláře klientka s tím, že ona to měla naprosto přesně vymyšlený, co po mně chce, a já jsem jí vysvětlovala, ale že to nejde. Tak, jak ona to má vymyšlený, že to neudělám. Ona se mě snažila přesvědčit, že to ale ví nejlíp, a já jsem poprvé v životě řekla, nezlobte se, ale v tomhle případě já vám nemůžu pomoct. A když jsem se vrátila domů, tak musím říct, že jsem byla na sebe strašně hrdá, protože jsem věděla, že v tom okamžiku by mě to stálo strašně moc síly. A ve své podstatě ta manipulace její mnou byla evidentní. Po nějakém čase mi volala, protože si našla pana léčitele, který slíbil, že to zvládne. Asi za 14 dní mi volala, že teda jako pan léčitel to nezvlád, tak jestli bych nemohla, takže jsem se jí omluvila podruhé. Ale přílišná empatie nám prostě může strašně škodit. Určitě to znáte všichni, máme každý svůj osobní prostor. Víte, jak to poznáme? Jak poznáte, když vám někdo vstoupí do toho vašeho prostoru? Já to mám opět na tom fyzickém těle, máme to všichni, jako každý trošku jinak, ale je to ten prostor, do kterého si dokážete pustit i ostatní lidi. Samozřejmě pokud to jsou partneři, přítelkyně, nebo třeba někdo z rodiny, tak si je dokážete pustit víc, a u těch třeba cizích lidí si v první chvíli držíte takovou tu svoji ochranou linii. A je to z toho důvodu, že v tom prostoru je nám dobře. Všichni máme ještě i jeden prostor, a to je to, kde nám je moc hezky, to je třeba doma. Určitě to znáte, když se vrátíte z práce nebo od někud, tak se těšíte domů, protože tam je toto vaše a tam víte, že vám ve své podstatě nehrozí od nikoho žádné nebezpečí. Tak, manipulace je vlastně naprosto běžný způsob chování. Patří to k lidem, děláme to všichni, i když ve většině lidí to děláme opravdu jako nezáměrně, že nechceme ubližovat, ale je třeba pravda, že když je našim partnerům špatně, tak my víme, že by jim třeba ten čaj s tím zázvorem nebo nějaká mastička jako pomohla namazat, a oni se třeba nechtějí, brání se, tak co to s váma udělá? No, naštve vás to, protože vy jste naprosto přesvědčení, že jemu by to pomohlo, a oni se brání, oni nechtějí. Na druhou stranu každý člověk je svobodný i v tom, co přijme a nepřijme, takže my se sice můžeme vztekat, ale on, když nebude chtít si to koleno namazat, tak si ho stejně prostě nenamaže. S tím se nedá nic dělat. Jak poznat tu hranici? Já si myslím, že byť tady jsou mezi vámi ještě jako mladí lidé, tak si troufám říct, že každý ji poznal. Čím vícekrát se budete v životě setkávat s manipulátory, tak tím budete mít více vyvinutá taková ty tykadýlka, která začnou blikat dřív, než třeba blikali o setkání předtím. Je to ale fakt... Není to úplně jednoduché to poznat, a hlavně čím jsou vám ty lidi blíž, tak tím je to složitější. Když potkáte třeba svého nadřízeného v práci nebo člověka jako někde, tak budete opatrnější, než když to bude někdo z vašich blízkých. Tady na to se hodí takové to svého nepřítele si drž dál a svého přítele blíž, ale v tom případě musíme být opravdu opatrní, aby nám úplně neublížil. Jak poznám, že je se mnou manipulováno, tak je to hlavně z toho, že s vámi se začne něco dít. Vy nejste sami sebou. Nevím, jak to máte vy, ale mě to vždycky chvilku trvá. A já mám teda od toho své dvě dcery, protože já úplně náhled sama na sebe nemám. A protože holky už jsou velké a dospělé, tak mi úplně na férovku řeknou, hele mami, ale ty nejseš úplně v pořádku, něco se s tebou děje.
a poradí mi třeba, když se vrátím z práce nebo z kanceláře a utíká mi energie, tak mi vždycky řeknou, hele, ale ty jsi to jako nechytila, měla bys si to minimálně se srovnat nebo si zapal svíčku. Já jsem za to strašně vděčná, protože tím, jak jsem sama sebe roky dávala až na jedno z posledních míst, tak je to pro mě těžký se to naučit. A proto jsem ráda, že mám kolem sebe lidi, kteří mi to prostě řeknou a řeknou, hele, jako takhle, takhle ne. Známe ale ještě menší formy manipulací. Určitě jste slyšeli o takzvaném uhranutí, což je věc, kterou třeba když jsem měla malé děti, tak mi moje tchyně říkala, musíš mít ale červenou šňůrku v kočárku, aby ti to miminko někdo neuhranul. Uhranout i nás může někdo a většinou je to třeba velmi zlým pohledem. Třeba to ten člověk ani tak úplně nemusí myslet, nemá náladu, řeší si svoje a my ten jeho pohled vnímáme ještě x hodin zpátky. On se opět dostane do toho našeho osobního prostoru a snaží se nám tu energii vzít. Trošku odbočím, myslím si, že dneska už je ta doba úplně jiná, ale když jsem začínávala kdysi přednášet, tak byli mezi námi lidé, kteří se živili energií lidí. Určitě to znáte, potkáte se s nějakým člověkem, jdete na schůzku a víte, že z ní přijdete strašně unavení. Protože v okamžiku, kdy s někým jednáme, otevíráme sami sebe, svoje srdce a svoje myšlenky, tak v tom okamžiku může dojít ale k tomu, že se na nás někdo napojí a veme si tu energii. Děje se to poměrně běžně, lidé úplně neumí hospodařit se svojí vlastní energií. Já jsem teda tím případem, o kterým mluvím, takže to vím. A my se vlastně na ty ostatní ani nemůžeme zlobit, protože pokud chci být v pohodě, tak musím hlavně chránit sama sebe. Na což teda já osobně velmi často zapomínám a není to dobře. Takže to je to uhranutí. Menším stupněm manipulace je takzvaná anexe a tam to může být vlastně kdekoliv. Jelikož se bohužel pohybujeme v době, v jaké se pohybujeme, tak slovo anexe už není tak neznámá. Prostě anexe Krymu kdysi bylo zabrání nebo jakoby přisvojení něčeho, co není naše. A anexe se může jevit i jako pavučina. Manipulátoři obecně nás omotávají tak, jako si pavouk dělá pavučinu, nebo respektive ten kokon, když se mu tam chytí moucha, tak takovýmhle způsobem to může fungovat. Je jich několik, mně přijde třeba velmi zajímavá anexe prací. To by určitě potvrdili workoholici, kdyby měli náhled sami na sebe. Oni se ve své podstatě tou prací nechají pohltit až tak moc, že jim nezůstává prostor sám pro sebe. Najednou tam prostě není ten prostor, ty lidé vlastně žijí jenom prací. Ne, že by neuměli odpočívat, ale většinou, když odpočívají, tak jim to stejně v té hlavě neustále šrotuje. Partnerská anexe, ta je stejná. A ještě třeba vás může anektovat vaše vlastní auto. Stalo se vám to někdy? Mně teda jako úplně ne, já mám sice svoje vlastní auto moc ráda, ale neberu ho jako úplně součástí sama sebe. Ale jsou lidé, kteří to mají opravdu postaveno úplně jinak. A zároveň ještě může být i anexe prostorem. Když prostě máte to místo opravdu velmi oblíbené a není to třeba úplně v pořádku, tak i tam se může stát, že přestáváte být sami sebou. Nebo když nejste v pohodě v práci, tak prostě se z vás v té práci stává někdo jiný, když není prostě úplně možnost být v pohodě. Já jsem si tady připravila jeden citát, který se mi strašně líbí. A souvisí právě s manipulací nebo s manipulátory. A je to o tom, že někteří lidé jsou jako mraky. Když odejdou, začne konečně svítit slunce.
Proto se nebojte, když objevíte někoho ve svém životě, který vám ve své podstatě ubližuje, nebo vám nedává ten prostor. Tak samozřejmě, když je to člověk, ke kterému nemáte úplně blízko, tak se dá z toho vašeho života vyměnit a nahradit někým jiným. Ale vždycky se dá se pokusit to vykomunikovat. Když jsou to manipulátoři jako manipulátoři, tak oni vám nebudou chtít rozumět, protože jsou jako přesvědčeni o naprosté dokonalosti sami sebe. Ale v tomhletom případě je dobré si zachovat svůj selský rozum a snažit se za prvý se mít rád, což je poměrně složité, a za druhé nedělat věci, které nechci. Forma manipulace se k nám totiž může dostat, i já už jsem zmiňovala sekty, ale třeba na skupinových meditacích, nebo když byste podstupovali hypnózu. Neříkám, že to musí být vždycky, je spousta lidí, kteří dokážou i přes meditace, i přes hypnózu vám pomoct, ale i tady je dobré se řídit sami sebou, protože v okamžiku, kdy se potkám s nějakým terapeutem, tak je tam rozhodující váš pocit. Jestli je vám s tím člověkem dobře, tak je to fajn, jestli ne, nikdo vám nemůže ani bránit, ani vás nutit tam zůstávat, naopak odejít a najít si někoho jiného. Já jsem kdysi podstupovala psychoterapii a musím říct, že jednání mojí paní doktorky bylo naprosto skvělé. A je pravda, že já se to ve své praxi taky snažím využívat. Když mi třeba přijdou noví klienti, tak udělám to, co udělala se mnou ona. A to bylo tak, že když jsem se objednávala na první sezení, tak ona mi říkala, dobře, přijďte, dáme si jedno sezení, vysvětlíme si, jak to bude fungovat a na konci toho sezení máme obě dvě možnost se rozhodnout. Ano, já s váma chci pokračovat, anebo ne, nezlobte se, ale prostě ta terapie mi nesedí a odcházím. To mi přijde jako i fér vůči, jak vůči sobě, tak vůči tomu klientovi. Co se týká třeba těch skupinových meditací, já se přiznám, že jsem se strašně chtěla naučit meditovat a vůbec mi to nejde. Dokonce jsem byla i loni na meditačním čtyřdenním pobytu, který byl prostě skvělej, báječný, ale zjistila jsem, že meditace úplně nejsou tím správným šálkem úplně pro mě. Ale když budete mít člověka, který bude vést meditace a bude manipulátor, tak vám ve své podstatě do té otevřené mysli, kterou máme v meditacích, prostě může zasunout něco, s čím vy si potom budete strašně těžko se z toho zpátky dostávat, co bude problém. Stejně tak jako při použití hypnózy. V dnešní době je hodně lidí, kteří dělají regresní terapii. Já sama zkušenosti s regresí mám ji skvělou, jsem za to ráda, ale přiznám si, že jsem ji nikdy nepodstupovala v hypnoze. Já se toho prostě bojím. Já jsem se potkala s jedním z našich nejslavnějších, Jakubem Kroulíkem, nevím, jestli ho znáte, ten je prostě hypnotizér, ale ten to prostě dělá jako show. A musím říct, že mě strašně vadilo, že já jsem nedokázala udělat nic proti tomu. On má tak neuvěřitelnou sílu té vůle a tak to umí, že prostě mi hýbal rukou úplně jinak, než já jsem chtěla. A nemohla jsem. A já jsem si v tu chvilku uvědomila, že to je ten způsob manipulace a tady navíc to bylo vidět. Jakub Kroulík je skvělý, jestli jste někdy na něm nebyli, jenom doporučuji, protože ta show je nádherná. Zažít to je velmi zvláštní, ale já jsem to hlavně chtěla teďko demonstrovat jenom z toho důvodu, že pokud ten hypnotizér není člověkem čistým a není tam hlavně proto, aby vám pomohl, tak pak si myslím, že to může být obrovský problém. Kor třeba, když se hypnoza používá při regresi, tak já sama si myslím, že ten nebo nevím, já jsem vlastně ji nikdy v hypnoze jako nezažila, ale měla bych strach, že prostě v té hlavě budu mít něco, co není úplně moje, můžu to tam mít podsunuté. Ale na druhou stranu, jak už jsem zmiňovala, je to vždycky o tom vztahu terapeut-klient, prostě když vám ten člověk sedne, budete mu naprosto plně věřit, tak jako hypnóza určitě umí být skvělá věc.
Tak, jak poznám, že mě chytla síť manipulace? Jakým způsobem to dokážu detekovat? Jsou takové tři body, v kterých bych mohla začít přemýšlet, že je opravdu něco špatně. Jedním z nich je opravdu deprese. Kor třeba lidi, kteří nemají depresivní sklony nebo nemají prostě tyhle ty sklony k tomu depresivnímu myšlení a chování a najednou na vás prostě ten splín přijde, tak je něco špatně, někde se něco děje. Může to být manipulátor, samozřejmě nemusí, může to být jenom ošklivé podzimní počasí, nikdo neříká a hlavně prosím ne, že když vám nebude úplně dobře, tak si vzpomenete na Heřmanovo a budete hledat manipulátora, jo? O tom to jako úplně není. Ale je to jedním z možných detekčních bodů. Stejně tak jako právě ty výkyvy nálad. Vzhledem k tomu, že ta naše doba je opravdu složitá a žijeme pod neustálým stresem, tak ani tady se nedá říct, že jako výkyvy nálad jsou vždycky detekujícím způsobem manipulace. Nemusí být, ale může. Ale každopádně, když přijde strach z něčeho nevysvětlitelného, nevím, čeho se bojím, prostě žiju ve strachu, tak mě taky může někdo manipulovat mnou nebo třeba i někým mým blízkým. Určitě to znáte, ty strachy máme pořád všichni, když máme strach v tom normálním, běžné míře, tak nám dokáže naopak pomoct, protože to je přesně to světýlko, které začne blikat. A já můžu přemýšlet, co je špatně. Ale když je toho strachu moc, tak člověk opravdu nemá ten svůj vlastní prostor. Můj dědeček mi kdysi poradil nebo řekl mi jednu věc, a já na ní myslím poměrně často, a protože v této době i učím na základní škole a občas řešíme s dětmi takové ty šarvátky, tak se to snažím i těm svým žákům vštěpovat. A to je to, že nikdy nedělej nikomu nic, co nechceš, aby dělal tobě. Protože když se tím budu řídit, a musím vám říct, že většinu dětí na tom druhém stupni, když prostě je mám třeba v kabinetě a řešíme nějaké nevhodné chování, a když jim tu situaci jako otočíte a řeknete jim, a tobě by se to líbilo, kdyby s tebou takhle někdo jednal, tak je to vůbec nenapadne, jako v tu chvilku to řešit, že by mohlo být něco taky, že by se to dalo otočit. Není to úplně jednoduché se tímhletím jakoby řídit, ale strašně to pomáhá. Že prostě v okamžiku, kdy já si uvědomím, že mě by to bylo velmi nepříjemné a nechci to, tak proč to budu dělat někomu jinému? Bylo by to fajn, kdyby jsme si to pamatovali. Práce pro společnost. Znáte to? Chceme být užiteční, chceme prostě, aby si nás lidi pamatovali, aby jsme mohli pomáhat. A to může být taky právě způsobem manipulace sami ze sebou. Prostě já se dotlačím někam, kde ve své podstatě po nějaké době jako zjistím, že tam vlastně ani být nechci a nepotřebuju. Paradoxně, já už jsem vám to říkala úplně na začátku, paradoxně často ubližujeme sami sobě víc, než dokáže naše okolí. A jsou tam hlavně ty naše touhy pomáhat všem ostatním a okolo. Tak, co je ve své podstatě nejdůležitější, nebo ne, že by to teda nebylo důležitý, ale takový návod, jakým způsobem si pomoct a musíme si pomoct sami sobě, když to jde. Bylo by dobře, kdyby jsme byli vyrovnaní a nebudeme se bát říkat ostatním vlastní názor. Jen by jsme je neměli nikomu vnucovat a respektovat názory jiných. Vždycky je to o tom, když si prostě partner nebude chtít namazat koleno, tak já si sice myslím, že to je jeho věc a jeho škoda, ale je to jeho koleno a jeho bolest. V tom případě prostě řeknu svůj názor, ale nebudu se vztekat úplně. To je až tak jenom trošku. Měli bychom zůstat stát nohama na zemi. Ono je sice moc hezké, kor tady třeba na festivalu Evolution, vnímat všechny ty energie a v energiích se pohybovat, ale jedním z důvodů, proč máme nohy, je právě to, aby jsme zůstali stát sami
aby jsme zůstali stát nohami na zemi a měli jsme takovou kotvu. Protože se ještě může stát, že nás může postihnout takzvaná ezoterická nemoc. A to se právě děje třeba lidem, kteří se ponoří do ezoteriky jako takové a přestanou mít tu kotvu. Prostě takzvaně uletí. Asi jste se s nima možná i setkal někdo z vás. Prostě ty lidi se vznáší v oblacích a nedokáží být přesně nohama tam, kde mají být a chybí jim právě to takzvané uzemnění. Co by bylo opravdu fajn, kdybychom si uvědomili, že vše, co se v našich životech děje, záleží jenom na nás samotných, a proto by bylo dobré převzít odpovědnost a zodpovědnost sami za sebe. Ono se nám to nikdy nechce, protože to není úplně jednoduché. My samozřejmě naše děti vedeme k zodpovědnosti neustále, furt, ale pak máme pocit, že za ty svoje rozhodnutí tu jako zodpovědnost úplně přijímat nemusím, ale tak to není. Jak se říká, žij a nechej žít. A ještě jsem, protože už bude konec a já bych ještě chtěla vám nechat prostor na dotazy, tak bych vás chtěla poprosit. Víme, že přání je strůjce myšlenky. Na druhou stranu bychom měli být na naše myšlenky opatrní. Jednou mi jedna kartářka řekla, a co budeš dělat, když se ti to přání splní? Víš to? Ano, je to někdy dobré si to takhle postavit. My si přejeme spoustu věcí v našich životech, aby to bylo fajn, ale někdy se zkuste zamyslet, jako chci to opravdu tak, jak si to přeju? Nebo si to chci přát trošku jinak, anebo doufám, že oni někde to prostě vymyslí přesně pro mě. Je to všechno o nás. Chtěla bych vám doporučit knížku. Ještě teda k tomu obrazu, co tady celou dobu je. Já když jsem si před lety připravovala tuhle přednášku, tak já vlastně s čím jsem začínala úplně jako by na začátku je automatická kresba. A tenhle ten obraz je malovaný automatickou kresbou a je to právě znázornění manipulace. Když si nám visel v obýváku, pak jsem ho dala pryč, protože jako to nebylo úplně rozumné. Takže to je moje pojetí manipulace před x lety zpátky, ale včera, když jsem se připravovala, tak jsem jako zjistila, že mi ten obraz stále rezonuje s tou manipulací. A nevím, jestli znáte tyhle knížky. Jmenuje se to Síla myšlenky. Pokud si dobře pamatuju, má to 4 nebo 5 dílů a jedním z těch dílů je manipulace. Autorem je Antonie Krzemieňová a musím říct, že v té knížce je to moc hezky napsáno. Ona to, všechny ty knížky, které píše stylem jakoby výuky, jakým způsobem ona učí své žáky dál. Ona je velmi dobrá v psychosomatice. A tady jsou ty manipulace nádherně popsané, ve své podstatě krásně vysvětlené. Tak, já se vás zeptám, než se s vámi rozloučím, jestli má někdo nějaký dotaz, jestli bylo něco nesrozumitelně řečeno, abych vám to ještě dokázala vysvětlit. To mi chcete říct, že jsem to všechno řekla, takže tomu rozumíte, jo? Dobře. Tak to jste moc hodní. Nicméně, já vám moc poděkuju. Přiznám se, že mě samotnou překvapilo, kolik vás přišlo. Já jsem ještě včera přemýšlela, že budu muset zavolat na festival, že to nedám. Nedokázala jsem to, prostě jsem přijela být pod antibiotikama a jsem moc ráda, že jsem dorazila, bylo mi s vámi moc hezky. Nemám pocit, že by s váma někdo z vás manipuloval, tak teď jenom doufám, že jsem nezmanipulovala vás moc. Každopádně nechám vám tady na stole ještě svoje vizitky, kdybyste někdo chtěl nebo měl nějaký dotaz soukromně, tak se tady ještě budeme chvíli pohybovat, pak se teda vrátím do postele. A každopádně vám za sebe moc děkuju a přeju hezký zbytek dne.